že dostává buď těstoviny, rejži s tím, nebo tady tu housku nějakou. Chudinka má, pohubla strašně. No ale ona ráno si žere veku plus půl kapsičky. Poledne veku plus půl kapsičky a další kapsičku na půl plus něco do večera. To už má hladušku, kočička. To má hladušku, kočička. To asi nechutnat, micinko. To už je nechutnat, micinko. Víte, kde? Světelkující jsme. No, viděli jsme, víš co? Když se chodí na noční komor, tak bylo úžasné. To je mňami, kočičko. To je mňamuška. Na, tady máš ty